Specializuji se na focení jídla, ráda fotím na denním světle, pokud je to možné. Moje fotky jsou většinou hodně sitý, barevný, plný, plný kontrastů a stínů. A myslím si, že u focení jídla je důležitý nekoukat na, na to jídlo jako na produkt, ale opravdu jako na jídlo, protože aby tam vlastně bylo přenositelné to, že člověk na to dostane chuť, tak si myslím, že na to potřeba i pohlížet jako na jídlo. Na focení zakázek používám X-Pro 2. Nejčastěji používám objektiv 56 mm, který se perfektně hodí nejen na focení jídla. A pokud fotím něco důležitějšího, třeba reklamní kampaně nebo uh, menu bordy, nebo vlastně i kuchařky, tak uh, většinou šáhnu po GFX 50S a tam nejradši používám objektiv 120 mm, který je vlastně makro, takže mi dovoluje jít k tomu jídlu blíž. Uh, Fuji jsem si oblíbila hlavně pro svou kompaktnost. Uh, Taky mi vyhovuje uh, intuitivní ovládání. Uh, líbí se mi, já používám teda model X Pro 2, mně se moc líbí, že mám hledáček na levé straně, protože fotím pravým okem. A líbí se mi také ovládání slony na, na objektivu. To je hrozně těžká otázka pro mě. Nemyslím si, že, že bych dokázala vybrat jednu jedinou a hlavně je to teda proměnlivá záležitost, si myslím dost. Nicméně, jak jsem začínala vlastně fotit na analog, ne, ne na digitál, tak tu oblíbenou fotku bych hledala někde umí v oblíbený klasiky, jako je třeba Helmut Newton, takže někde asi tam. Magie. Svobodu. Já si myslím, že mi to vždycky bylo tak přirozený. V mě bavilo už od malička. A vždycky jsem chtěla dělat něco technicky zaměřeného, ale zároveň tvůrčího a kreativního. Chtěla jsem dělat něco pestrýho, nebejt každý den na stejném místě a poznávat nový lidi. A to si myslím, že v mi perfektně splňuje ve všech směrech. Všechno. Já myslím, že by bylo jednodušší se mě zeptat, co mě nebaví na focení. Ale na focení jídla mě, kromě samotného focení, mě baví ta komunikace s kuchaři, poznávání nových surovin, jídel a samozřejmě to nejlepší nakonec ochutnávání a to, že to všechno pak můžeme sníst. Nejvíc mě baví fotit kuchařky. Je to krásná a týmová práce. Baví mě na tom, že ty fotky zůstanou navždycky v nějaké hmotné podobě, nebo teda aspoň na hodně dlouho. A stejně tak mě baví ale komerční projekty, kdy je potřeba dodržet nějaké zadání, což je pro mě výzva. A to mi taky vlastně přijde zábavný. Kromě toho, že je nositelem informace, tak um, ta síla je v tom, že dokáže vzbudit emoce a hlavně touhu. V návratu. V návratu k přirozenosti nebo ve snaze napodobit vzhled analogových fotografií napovídá tomu i množství užívaných presetů nebo třeba přednastavených simulací filmů, který má třeba Fuji. vždycky sebou na focení beru X pro dvojku, můj oblíbený objektiv 56 a 23. A nesmíme chybět odrazka, difuzka a zrcátko. Světlo. přestože jde o nějaké technické zdatnosti a znalosti, které k focení neodmyslitelně patří, tak i přesto věřím, že focení je spíš pocitová záležitost a že záleží na nějaký míře osobního vkusu a schopnosti estetického cítění. Já myslím, že jsou to ty začátky právě s analogem a že z těch zkušeností čerpám do dnes. Že to jídlo samo o sobě inspirativní, krásný a plný fantazie.